Zdravím vás u pokračování videa o bramborech. Záměrně beru teď záběr jakoby z dálky, abyste viděli, že mi tady furt chodí ty hudby. Je to prostě děs běs. A o těch holubech mluvím. Už jsem se vlastně o tom zmiňoval v prvním dílu. Snad jste postřehli. Takhle, brambory už vylezly, to je vidět, už prostě jsou venku. A teď přijde čas prvního okopávání. Ale ty holuby, potvory, on by to bylo vylezlý vlastně všude, to vypadá jako, že by není. Jo. A koukněte na ně, na potvory, jak oni dokážou prostě ty brambory okousat. Nevím proč, oštípat. Jo, prostě samozřejmě nemají zuby, takže okousat těžko, ale oštípat. Nevím proč jim prostě chutnají brambory. Jo. Je mi to záhada. Přitom tady tam mají takový trávník a všude možně prostě mají možnost si nazdobat zeleného kolik chtějí, ale ne, oni prostě jdou do brambor. Nevadí, jedna věc je jistá, že ty brambory vyrostou taky tak, no, prostě pak to chytne takový velký nával toho růstu, že prostě ani ty holuby to nebudou stíhat, jo. A teď vám právě chci ukázat, proč ty brambory okopávat. V první dílu jsem říkal, že to moc dělat nechci, nicméně se tomu člověk neubrání vůbec, jo? Takže aspoň prostě malinko prostě do toho hrábnu a je to z jednoho prostého důvodu. Jednak, že ty rostlinky budou samozřejmě víc prostě přikrytý a tím pádem budou mít možnost tvořit ty brambory, bude ten hrobeček takový prozdušněný, ale hlavně, podívejte se, těch malinkatých prostě různých rostlin, které nám tady vyrostly ze semínek. Teď tam samozřejmě být nechceme. Takže, čekal jsem, až bude nějaký suší počasí, což je dneska. Není to teda žádný zázrak, vidíte, že se tam jenom hrábne a hned už je tam úplně mokro. Ale furt lepší něco než nic, protože letos prostě opravdu to počasí je úplně, nebo to jaro je prostě chladný, jo, deštivý, takže žádný zázrak. Takže já si teď vezmu motiku a ukážu vám, jak to udělat, jenom na kousičku. Samozřejmě opět zdůrazňuju, není to nic světoborného, nic nového, pro toho, kdo to zná, že jo, normální běžná věc. Já teda nevím, kam si tu kameru položit, protože dneska jsem tady sám. Snad by to mohlo být takhle dobrý, tadyhle uvidím. Možná jo. Tak, snad mě ta kamera nespadne, to by bylo hotovo. Takže, od kamery se trošku vzdálím, tak doufám, že to bude všechno slyšet, i když tady není vlastně vůbec o čem povídat. Jo, opět, tak jak jsme dělali hlubky přisázení, tak to samý prostě udělám teď. Jo. Na to tam bylo vidět, není na tom nic složitýho. Je to prostě jenom to samé, jako jsme dělali ty hlubky předtím, jo. A vlastně tu hlínu také nahrnu na ty vylezlý bramburky. Jo. Víte, že jsou úplně jakoby zasypaný. A jo, je to úplně pod zemí. A prostě tím naruším i tu zem a pokud bude opravdu ještě chvilinku sucho, tak ty veškeré rostlinky, které mi tady vyrostly, jo, tak prostě ty kořínky na tom suchu prostě jakoby odumřou, no, ty rostlinky, tak. Jinak, co se týká dalšího růstu těch nežádoucích rostlinek, které nám tady vyrostly, tak až ty brambory budou prostě větší, až povyrostou, jo, tak prostě celou tu zem zastíní a de facto ty náletové rostlinky by měly prostě, no jak se říká, vlastně je to jasný, že jo, bez světla prostě ta rostlina neporoste, jo, to je normální věc.
Jo, takže opravdu mělo by to stačit takhle jednou udělat. Opět zase, jak říkám, záleží na počasí, to je letos nevyspytatelný, takže uvidíme. No. Ale já už prostě se tomu nechci víc věnovat, mám tady práce jiný, takže já to udělám takhle a můžeme si potom počkat do podzima, samozřejmě, jaká bude úroda. No. Samozřejmě během té doby se vám ještě ozvu, protože jsem vám slíbil, že vám chci říct něco, a to až potom, až ty brambory budou velký, nebo spíš ty rostliny budou velký brambor, tak vám jsem chtěl říct něco k tomu ošetřování, chemický ošetřování, já tady žádný nedělám, protože to si můžu ty brambory rovnou dojít koupit a vyjde mi to možná lacinějš, než když spočítám, kolik hodin strávím tady nad takovýmhle, má to, já nevím, cirka, co to může mít, 6, nějakých 30 metrů čtverečních, jo, takže prostě určitě by mi to vyšlo si ty brambory koupit, jo, lacinějš. Ale zase na druhou stranu tu kvalitu prostě nedosáhnu, ať je úroda velká nebo malá, jo, to jako, co si o tom budem povídat. Dobro, takže pro dnešek všechno a já až ty brambory povyrostou, až budou aspoň tak, já nevím, nějakých třeba řeknu 40-50 cm nad zemí, nebo než začnou kvést, tak to bude nejlepší, než začnou kvést, v průběhu prvních květů se ozvu a řekneme si něco k tomu, co dělám já. Není to teda 100% ochrana, nicméně je to lepší něco než nic.